Cože? Ne, čau. Druhý kolo, ano. Jsem dosti, nebo Já taky. Proměnila mi to tak pěkně, ty vole, jsme zoufalej, ty vole. Děláš první. Přidej tam to. Zadní ruku. Ruky začínají. Ono hezky. Co veš? Daleko. A zadní k tomu, hop. Odsud, Lukáši. Kurva. Ono hezky. Do toho ruky. Ono hezky. Tak, hoď. Zapni do toho. Jeden. Pojď do něj! Pojď Lukáši! Pojď do něj. Pojď! Hoď ruky hezky. To je ono. Pojď do něj. Pojď! Dobře! Hezky, pojď. Pojď! To je ono. Jeď pořád! Hezky. To je ono. Ruce nahoře. Dělá přední ruka. Jeden. Boxu, to je ono hezky. Pojď do toho. Jak se hne? Čekáš. První. Prová zadní samotná. Jeden ruka. Ono, pojď do něj.